A ten malé podřízené a navíc. A když jsi další, tak musíš ty. To je jedno, tak pak bude další kolo, tak si to vyvidíte. Na stole dvoznického pinčesu, tak musíš vole zavelet ty. Tak, chlapci. Já nevím, ty vole, ty vole, to ne, nesinká. Na zdraví, já mám to. Já bych si Čuka to zdržuje strašně. A gásu naši úplní rychlost na tu žen. Čekáme na tu řeč pořád. Ty vole, já žádnou řeč neumím. Tak hoši. Česky. Tak rodnou. Dvoznice vás. No na to, jestli to přežili vůbec, vole, jo? Dneska umírají lidi ve 30. Hlavně potřebuji napsat ty paměti a o to si ty. No jasně, tam chybí. Tak na další sestup a na další postup. To je rozumný, ne? To je rozumný. Ačko, ještě oni soutěž. A když by to byla to Ačko, o soutěž níž. Vy nemáte kam se soutěž. Bčko, o soutěž veš a jsme tam, vole. Dáme se. Tak nazdar. Čau. Nazdar. Je to tak. To je ledový. Já bych to koupil zásadně teplou.